Nazdárek, zdravím všechny vesmírné pionýry při dobrodružství ze světa hry Astronýr. Dneska už se možná podíváme do vesmíru, protože jsem zjistil, že to, co hledám, železo, tungsten, litium nebo já něco tam je všechno, takže na téhle planetě to prostě asi nenajdeme, protože tady v naší astropédii máme, že na planetě Silva jsou zajímavými zdroji sfalerit a malachit a ty už dávno máme. Jsou tady nějaký plyny, ale o těžbě plynu nevím vůbec nic, myslím si, že na to bude potřeba něco, na co právě bude potřeba to železo a tak podobně. Každopádně, co ještě jsem našel? Na cestách jsem našel tadyhle tu střední turbínu, takže tu si umístíme tamhle. Já si vytisknu tady tu vysokou platformu. Hopla. Tak. Lupiky. Jde to rychle, to je prostě boží fofr úplně. No než se to vytiskne, tak já tohleto aspoň takhle pohodím kousek blíž, jo. Tak, dobrý. Odneseme si to tam a umístíme. No, řekněme, že takhle nějak by to mohlo být dobré. Tak, šup, rovnou na to plácneme tu turbínu, připojíme do celé sítě. Šupky, výborně. Další věc je, že bychom si mohli splnit ten úkol. Počkejte, který ono to je. To ne, ano, ne, jo, tohle. Tady nám zbývá už jenom odemknout dynamit a já myslím, že už bychom mohli mít dostatek bodíků, bajtů, na to, aby jsme si ten dynamit odemkli, takže na to mrknem. Ano, je to dobrý, šup, odemkneme, Completed Advanced Explorer Kit, super, jdeme si rovnou vyzvednout odměnu, která je, myslím si, docela dobrá, čekat, kde ono to... Jo, takhle. Advanced Explorer Kit. Ano, dostaneme pěkně QTRTG. Takže my si ho tady prdneme taky do sítě, protože to je energie zcela zdarma, která nepotřebuje žádné vstupy, což je úplně úchvatné, úžasné a skvělé. Tak. Lup, výborně. Oho, prostě boží. Tak a další věc. Otevřeme si tuhletu exokešku, protože už máme u sebe dynamit. Ovšem, samo sebou přemístíme se na bezpečnější místo. Super, jsme bezpečně daleko od základny. Hopla, šup tam s dynamitkem a dáme detonate. Nádhera, prostě. Miluji tyto explozivní záležitosti. Explozí jsme dokonce splnili zase jednu misičku a dostaneme jako odměnu 3 exočipy. No, docela fajn, to se prostě hodí. Já už si k sobě takhle rovnou vezmu jednu beaconnu, protože se vydáme na cesty, přátelé. Ale nejdřív. Nebo ne? Ale jo. Jedna velice důležitá věc, o který už vím, protože už jsme si ji objevili. Vytisknu si jedny TED hery, které možná budeme potřebovat. Lupky. Potom samozřejmě zasadíme tady do stroje ke zkoumání něco, ať nám to tady nestojí, že jo? Samozřejmě, to nemáme rádi. Máme rádi, když se hezky pracuje, tohle to dáme taky do toho, tak, super. Je ta baterka, hledajte se, já jsem ještě vlastně našel tu baterku, tak tu taky připojím do stávající energetické sítě, ať je co platná, tak, dobrý. A my se přemístíme jenom opravdu kousíček od základny, tady na naši digging site prostě. Výborný, tak, hopla, a já vím, že když tady slezu úplně někam jako dost dolů, no, už jsme v nejspodnější patře tady našeho, hele, tady je nějaký kousek, že jo, aha, a je to pryč, našeho podzemního labirintu,
respektive podzemní cesty, jo, to není úplně labirint. Tak a teď, pokud si dobře pamatuju, tak mám jít směrem tady. A tady někde u toho, ano, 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 koukejte, koukejte. Medium generátor, nádhera prostě, to je úplně super věc. Musím ho takhle pohodit asi. Doufám, že se ho tak nějak dostanu, ono to není vždycky úplně jednoduchý, ale tady se bude dát vidět, ano. Takže dobrý, teď si ho vezeme jakoby k sobě, hop, tak. Jdeme, jdeme, jdeme. Odneseme ji tak do bezpečí, podíváme se, jaké jsou možnosti s ním. Tak už jsme tady, teď zkusíme ten generátor prostě prdnout takhle sem. A mě zajímá, mám zrovna úplně plnou baterku teda, to je celkem škoda. Hele, ono to fakt funguje, člověče, ono to opravdu nabíjí tu baterku, tak to je super, tyjo. Další věc, kterou chci vyzkoušet, můžu to připojit prostě do elektrické sítě, nebo to nejde? Hele, fakt, že asi jo. Jenže jak přijít na to, zdali mi to distribuuje elektrickou energii i takhle do těch věcí, čeče. Protože všechny baterky jsou teď plné. Tak, odpojíme. Já to udělám takhle, helejte. Tak, popojedu ještě možná kousek. Vylezu, dáme sem nějakou plošinu. Tak to si nějakou asi vyrobíme. Tak, vše připraveno, čili mini. Já jsem to tady odpojil. Tak, naši výzkumnou laboratoř tady. Dáme tam ke zkoumání tady tu jednu silvašelsu. A to by mělo poměrně dost. Ano, ano, ano. Hodně to vycucává tu baterku. Takže my si počkáme, až bude krásně prázdná. Prima, hotovo. Baterku odpojíme, aby se nám nezačala nabíjet, až to tady zase zapojíme do sítě. Šup. Tak, dobrý, už to můžeme pokračovat. Teď už nám to nevadí. A my baterku vezmeme. A skválně ji dáme tady za ten generátor. No. Šup takhle. No. Ona je nějaká energie teda v tom traktoru, ale z traktoru by se do baterky přenášet neměla. Tak ukažte. Teď ještě zkusím, jestli není náhodou turn on. Dobrý, takže je vypnutej. Šup. Dobrý. Tak a teď zapneme. Ale funguje to. To je prostě super. To je prostě super. Kolik pak to produkuje energie? 9. Tak to je hodně dobrý teda. To je hodně dobrý. A já už úplně vím, na co se to dá krásně využít. To je prostě paráda, tyjo, já to vypnu, tyjo. Baterku si zase dáme normálně na ten, na trakture, tak jak byla předtím. Protože už máme vyzkoumáno, takže to nám stačí tady to. No a teď je právě vůbec otázka, jestli mám sebou tahat tenhle gener, ale zase co jinýho, že jo? I když moment, místo generátorů, ten možná opravdu dám takhle stranou. A dám si tam, jo, já solár, malej solár nemám, tyjo. Nevadí. Takže pokusíme se někde nějaký najít. Já stejně teď prostě jedu na výzkumnou výpravu, abych ještě prozkoumal planetu, než ji opustím, protože nic víc už nás úplně tady extra jakoby nečeká, protože jak říkám, potřebujeme prostě pokročilejší materiály, železo, teda to litium a podobně. Čili nedá se nic dělat, budeme muset na chvilku aspoň planetu opustit. Předpokládám, že teda pak se asi vrátíme, že nám tady ta základna zůstane, že jo? Tak, no. Lup a jo, mám všechno, co jsem chtěl, jo, tak já radši ještě vylezu. Jo, mám i beaconu, tak dobrý, tak jo, tak jo. Takže jedeme na výzkum. Jakmile objeví něco zajímavého, tak se vozmu. Já prostě pojedu takhle, nazdař Bůh a uvidíme, na co narazíme. První úspěch, přátelé, kousek od základny. Malá solár. Tak, takhle malá solární elektrárnička, takže si ji rovnou vezmeme k sobě, nebo respektive dáme ji na traktůrek. Ta nám bude přes den dobíjet tu malou baterku, takže si nebude muset vůbec dělat plné starosti s energetikou. Tak, šupky, výborně, no už se nám
Dobí, to je fajn. Já se teda podívám rovnou, co bylo v tom baťohu, když jsme šli takhle okolo. Hele, Power Extenders dobrý. Research Sample, super. Floodlight, to ani ne, to je takový to směrovaný světlo, to celkem až tak moc nepotřebuji. Tak, dobrý, jedeme dál. Tak pozor, přátelé, teď jsem něco zahlídnul. Pojďme to tady zkontrolovat, ano. Je to docela velký kousek vraku už. Co pak tady máme? Scrap, no. Dynamit, to je dobrý, ten se hodí. Tak, teď to ještě vydigujeme. Pozor. Takovýhle krásný, obrovský research item. To si rozhodně, ale rozhodně necháme líbit. Jo, tam už by jako, no i když ono u některých jako to vždycky vypadá, že tam bude spousta vodníků a nakonec celkem prdlajíc, tak uvidíme, nebudeme ještě předčasně jásat, ale dobrý, jedeme dál. Hlejte se, tady jsem zahlínul mezi stromama, jo. To už možná teda mám objevený, já jsem si jistý, ale zdá se mi, že jsem tam viděl, ano, tento strange object. Každopádně, aby jsme si teda byli jistí, že tenhle už máme prohlídnutý, tak já tady dám někam právě beacon. Wow, hele, to máme až teprve teď, jo. Já myslím, že už to mám hotový tohle. Well, that's weird, nová mise. Super, ty úplně boží. Takže tohle dáme sem, změníme barvu takhle, tak, každopádně už je to označené, takže úplně skvěle. Tady budeme potřebovat nějaký ty zdroje energie. No, tomu se určitě pověnujeme. Určitě ano. Už se na to docela těším, co to bude, tyjo. Jestli to něco dělá, nebo nikoli. Tak, lupiky, jedeme dál. Další drobnost, tady zakopaný baťůžek, ale tady vidím hlavně jednu zajímavou věc. Hele, research sample, tak to berme, ale taky worklight, to si určitě vezmeme k sobě, to se docela hodí. Wow! Hele, svítí to docela pěkně, docela dobrý, tak jo, no a jdeme dál. Přátelé, podívejte se. Úplně téměř vysněný předmět, řekl bych, jo. Hele, skvěle. Medium solar panel, no to je božo. Jo, tak to jsem ale opravdu velice spokojený. Hodně super toto. Já jsem udělal vlastně, jak jsem na tom s tím s místem, už asi moc dobře ne, co? Hele, budu muset prostě domů vysýpat všechno, co mám. Podíváme se, kolik obsahujou ty věci ke zkoumání bajtíků. No a potom by se vidělo, hele, co pak tady máme? No, tak na první pohled už tam vidím, tam jsou takové věci, které mám. No, jsme doma. Úplně tohle je krásné. Medium solar panel, ten si prostě určitě dáme tamhle nahoru do energetického centra. A teď dáme zkoumat tady ty věci. Schválně, kolik toho v tom je, jo. Šup jeden, šup druhý. Tak, mrkneme na to. Hele, 700, ale 3 minuty, tak to je fakt docela dobrý. No jo, 268 bajtů, to je pěkný, člověče, to je pěkný. Karbon, nic, tady to uklidíme. O, ještě další research sample, tak to je samozřejmě dobře. V mezičase si vyrobíme vysokou platformu. To se mě prostě fakt líbí, jak to nerychle, no. Tak, hopla, hezky k sobě pěkně. Tady jsem si udělal takhle, aby se sem dalo lépe lézt, je předtím dostalo pár zaprt. Tak a tuhle tu postavím třeba sem. Šup, tak a pojďme na to, přátelé. Takže povotočit, dobrý. A dejme tomu. Aha, vlastně to se pes resetovalo, jak se to o tento. Tak, dobrý. Unpackneme. Jo, super. Navrch dáme krásně tady tu solární záležitost nádhernou. Připojíme. Boží, zase máme o něco víc. Tohle 4.
Krása, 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 krása. Počkáme, až se nám dovyskoumá tady ten malej Rysterik sample a dáme tam ten velký, ať vidíme, kolik z toho bude. Doufám samozřejmě, že co nejvíc ideálně, tak 5 milionů. Dobře, to asi ne. No hotovo, takže dáme tam tento velký research item a budeme očekávat co největší bodový přínos. 7000, tak to je fakt boží, to je dost, ale dost dobrý. Ono to teda trvá, koukám docela dlouho, 32 minut, takže ten bajtovej přínos za minutu vlastně není zas tak úplně extra mega super. Byť 228 je furt docela dobrý, jako jo, to furt není vůbec špatný. Ale hlavně, tyjo, to je zajištěnost prostě, to je zajištěnost, tyjo. Nádhera. Dáme se mi ty malý lupky, takže teď víme, že dlouho, předlouho nám furt budou přibývat bajtíky v obrovské míře. No a můžeme asi teda, uklidil jsem všechno? Ale já myslím, že docela jo, člověče, tak asi můžeme prostě pokračovat dále v našem průzkumu. Já už jen tak jako zkouknu, kdybych našel něco zajímavého, jo, tak spíš se ozvu, ale jinak s těma drobnějšíma věcma, že něco najdu nebo tak jako zajímavého, tak to asi už přímo říkat nebudu, jenom kdyby to bylo něco relativně extra. Tože přátelé, tak tady máme hned několik věcí najednou. Tadyhletu, řekněme, zásobárnu, nebo asi spíš bych řekl skrýž, řekněme, no, schránku s něčím, potom malachit, ano, i to je úplně skvělé, no a další tady tu strukturu, ty vogl, to je hustiárna prostě, ty. Tu teda si Erstens označím, nebo Erstens. Tu si prostě označím, ne, ono se s ní teď momentálně někoho nic jiného dělat nedá, protože ještě nejsem připraven na to, abych ji nějak podrobněji zkoumal, takže si sem prostě dáme takhle. Je kam beacon, tak zase changeneme barvu na tu, co má i ta druhá, aby to bylo všechno stejné. Ale čup, drobný sample, ale zadáčo, hele, proč ne? Tady si natěžím ten malachit, ale tak to nebude zajímavý, jako to prostě si natěžím potom. Ale čemu se chci rozhodně věnovat, tak je tohleto. Tohleto. Protože, to se dá otevřít elektřinou. A my máme právě ten střední generátor. To je to, co jsem říkal, že na co se to bude asi hodit, jako jo. To mě hned napadlo, že na tyhle typy je potřeba většinou docela silný zdroj. Ježiš, ale to se tomu nedá nějak rozumně najet, tak já to tady takhle odtěžím. Tak, dobrý. Hotovíčko. A zkusím si sem najet tak, abych jako... Abych to tam mohl dostatečně pohodlně připojit, takže dum. Oh yeah, to bude asi trošku problém. Zkusím tady nějak... A víte co, já to dělám jinak. Já se najedu takhle z boku, ono se s tím blbě couvá. Prostě tři ty, který nemají vlastně žádnou ojnici nic, tak se s tím couvá hrozně blbě. Pusteme dolů. Jo, takhle by to mělo být dobrý. Takhle by to mělo být dobrý. Takže připojíme k tomu. Čt. A turn on. Jo, to je hele ono. Takhle to má být, takhle se mi to líbí. Research sample, no tak těch mám zrovna spousta. Ale helejte se, je super, že to umíme odemknout. Takže spokojenost i tak, jo. Jsem prostě rád, že se nám to povedlo. No a můžeme jet dál, vlastně ne, ten malachit, ale každopádně potom pojedu dál. Další schránka, přátelé, to si nenechám ujít. Lup a hopla. Super. Šup s tím fuč. Tak, zase research sample, tak nevím, jestli je to standardní obsah těchto schránek, protože to by pak do budoucna asi zase až tak zajímavé nebylo. Hele, a tady máme další megastrukturu. A zdá se, že i tahle je neoznačená. Hleme se, abandoned backpack. Tak, curious item berem. Je, hele, asi i ten, asi i světlo. Máme sice už tím pádem dvě, ale
Tak máme volné místo, takhle proč ne, já to možná prdnu takhle sem, tak hoplán a jedu teda tady k tomu pentolonců, no a prdneme sem teda taky no, jednu díknu, lup, tak, šup, no, change color, dobrý, tak jenom zkontrolujeme, jestli jsou funkční všechny. Že máme jenom dvě, já myslím, že už máme tři. Jo ne, počká, to jsou dvě plus ta třetí je přímo u mě. Aha, to je v pořádku, to je v pořádku. No a jako obvykle, jedem dál. No přátelé, a hned tady za tou strukturou já věděl, že se vyplatí se tady porozhlídnout. Jsem našel další takové, řekněme, větší trosky. Ono to bude mezi těma stromama špatně vidět, ale už jsem tady. Že jsem zde, takže pojďme to tady trošku zase takhle probutati. A podíváme se, co nám tady přibyde. Hele, dva kády na mě, to je vlastně docela dobrý, to není vůbec špatný. Research item, no to už je trochu asi slabší, jako jo, ten asi brát nebudu, je to takový ten trošku lepší, ale přesto není to úplně to, co jsme si představovali, teď když tam máme výzkum za 7000, tak tohle by mělo, já nevím, 700, čili asi nemá úplně moc cenu nějak se s tím zaobírat. Už jsem to, myslím, jednou zkoumal, ale zase jsem se vydal na špatnou stranu, ty vogo. Věstě, no. Takhle já se vždycky udusím, ty, že se vždycky někam vydám blbě úplně. A pak se hrozně divím, že chcípnu, jako jo. Tak. Tentokrát se mi to ale nestane, tentokrát těch dynamitů, ne, prostě ty opět, masakr. No nic, mám zase plno, jak vidíte, vysvobodil jsem taky buginu, ano, čárka to, protože jsem tady cítnul, jako udusil jsem se asi metr a půl od traktůrku prostě, ha, řekl bych tak 5 cm, než jsem se připojil ke kyslíku, prostě smůla, prostě smůla. Takže, teď už ale opravdu, asi na ten výzkum teď prdím, když tak to pak ještě někdy dokončíme, třeba v příštích dílech. Ale tentokrát pro dnešek už se asi vrátím fakt jako domů. Tak, to je tamhle. Bombas je boží věc, vůbec nevím, proč jsem ho dřív nepoužíval, asi protože jsem prostě blbej. Tak. Takže z domova se přihlásím. No jsme doma, přátelé, já jsem si tady přidělal takhle tohleto světílko, tady k tomu displeji, abych jako tady hezky viděl. U té platformy sebereme si odměnu 500 bajtíků za to, že jsme teda objevili ty zvláštní struktury. A tohle všechno už prostě, tohle všechno už bude na delší dobu. Takže teď se vydáme do vesmíru. To znamená, že musíme odemknout tu šatlu nějak. Já ji najdu, já nevím, kde je teda. Pravda. Ha, tady to vidíme. Small shuttle, dokonce jenom 1500. Tak to je docela dobrý. A mrkneme se, protože hliník, ty vogo, mám já dost hliníku. Teď si úplně vůbec nejsem jistý, jako, ale jo, hele, dva tady mám aluminium, no ale teda, je možný, že jako dalším součástkám do té lodě budu muset ještě, bing, small shuttle, budu muset ještě nějaký ten nahrabat, no sákra, no, tak uvidíme. Tak šutla je hotová, přátelé, je to teda obrovský balík, to je úplně božo, prostě. No a teď teda bychom si měli udělat ten oxygenátor, schválně, kde on vlastně, jo, platform, to, storage, rover, traktor, trailer, packager, oxygenátor, jo, takže ještě keramiku potřebuju, ale tu už bych tady měl mít taky hotovou, jo, přesně tak, super, takže teď, ping, inicializujeme tisk. Ale jo, já budu muset ale tu šutlu někam, no jo, ty jo, můžu od toho. Tažte. Wow. Ale to je dobrý jak svině úplně, ty jo.
Že bych odletěl prostě normálně odsaď? Nebo ji radši dám kousek vedle? Možná kousek vedle, co? Tyjo. Možná bych si tady mohl udělat launch platform, co? Někde. Ale kde? Tady se otáčí traktor, takže dejme tomu tady. Tak, moment. No, šutli jsme si krásně takhle umístili na odpalovací plošinu. Oxygenátor je hotovej. A další má být solid fuel thruster. Takže pojďme se podívat, kde se vlastně dělá. Tady asi ne, takže to bude zřejmě v menu tiskárně. A teď už si začínám myslet, že to ještě nemám odemčený, člověče, až to už je nějak divný. OK, dobře, asi nemáme odemčeno, což vůbec nevadí, prostě si to odemkneme a nazdar, že jaký je pak s tím prdění. Solid fuel thruster, ano, to je ono. Ani nevím, kolik to stálo, jo. Tak. Ani jsem si nestihl všimnout právě, kolik to vlastně vyžadovalo vodíků, a teď máme docela dost, takže to nevadí. Amonium. Je to ono, tedy kde se to bude dělat? Asi médium, tak jako podle velikosti řekl. Hele, prdla jist, člověče, tak to bude asi nakonec ve velký, jo. Tak to se docela divím. Ne. To jsem blázen, jako v malý, to je blbost, ne. Kažte. Není to blbost, člověče. Dobře. Co má to druhý? Aluminium, že jo? Takže já myslím, že tady dvakrát amonium, amon je to jednou aluminium a jednou amonium. Dobře. Hopla. Pojďme je tedy postavit. Řekl bych, že ten amoniak je asi palivo, v podstatě v zásadě jakoby, takže možná bude dobrý se sebou jeden třeba vzít. Vůbec se budu muset dát prostě na tu cestu vybavit. Šupky, paráda. Máme hotovo. Takže pojďme ž. Instalovat ti vše potřebné. Takže solid fuel. Thruster. Teď si se počkat, já to možná takhle rovnou tam přilepím. Ne, to by mělo fungovat, ne? Vypadá to, že je dobrý, to je prostě možno. Tak dáme se i ten oxygenátor. To je prostě hustý. Ty vole, to je prostě... vlastně úplně lol, ne? Forward progress, nová mise. Prototype recovery. No pane, jen houšť. Určitě se budeme jenom radovat. Tak a za tohle dostaneme... Oh, field shelter, jo. Pivogovoe. Solid fuel thruster jsme dostali. Field shelter. Hop. Takže ten si asi radši vezmu sebou. QTRTG. To bych asi taky mohl, čověče. Protože to zní jako, že by to mohlo být velmi, velmi solid fuel thruster. Teď si nejsem jistý, mám to brát sebou, nemám, asi raději, jo. Protože co já vím, co tam bude za matroše, doufám, že ta skořápka šnupka nám jako zůstane, jo. Takže teď jsem úplně jako totálně asi zacpanej, tyjo, věcma. Takže soil tady nechám. Dynamit asi taky, to je spíš zábavní záležitost, nebo respektive... Hele, ale sfalerit ne, já chci rovnou to, co je přetavený, tyjo, aby to bylo připraveno k použití hned. Zinek, keramika, aluminium, řekněme, to by mohlo být jakože OK. Ještě něco, tyjo, možná něco místo světla, ne, to taky je takový postradatelný. Hele, zdroj elektrické energie hned do začátku. Takže nejméně, protože solár nemám malej, tak si vezmu malou větrnou elektrárnu. Tak, super. Hele, a baterie jednu. Mohl bych si vzít jednu baterii, tyjo. Tak. No, to už zní, jako že by to mohlo být docela v pohodě.
Já se možná podívám do naší super rachejtle, která je vlastně fakt úplně vtipná docela teda. Zdali je možné něco převážet, jestli má nějaký svůj třeba prostor, nebo jestli je tam nějaký vybavení, případně jestli je to prostě jenom prostředek k tomu, že se přeneseme z místa A do bodu B. Hopla. Tak. Exit, lounge, lounge. Dobře, takže zatím exit. Čili není tady vůbec žádný úložný prostor, to už je, myslím si, jako jasný. Docela se hodí, že mezi tím padla noc, v noci se startuje nejlépe. Mám tady připravený fireworks. Takže, aha. Tak. Přece jenom je to velká sláva, pravda, byla to jenom jedna rachejtlička, nic extrovního, ale hold, jinou věc jsme neměli, takže trošku slavnostní to je, i když úplně minimálně. No a teď zkusme schválně, tyjo, co mám dělat, tyjo, launch orbit? Já zkusím launch orbit, no. Wow, wow, to je prostě boží. Hele, mám tady, koukám, nějaký vyznačený místa. Landing pad, home base, small shuttle. Jo, to je jako by ta moje, ale co to znamená? Jako to jsou asi místa, kde můžu přistát, to vypadá, tyjo. Aha. Dobře, OK, takže teď dáme... Je, to je boží. Tak já dám launch to another planet, protože to chceme. To chceme. Já teda nevím, kam mám naletět, sakra. Dizolo. No atmosfír. Wolframit sfalerit. Wolframit. Ty vogo. Hele, já enternu astropédii, tyjo. Wolframit. Kurňa, co z toho je, tyjo. Helium, metan, nitrogen. Tady novus. Hematit. Hematit litium. Ale to zní jako železo. Malachit, wolframit. Hele, tak já zkusím ten... Oh, titan a hematit. Hele, to bude ono, ne? To bude to, co potřebuju. Litium, ne? Ty, já jsem úplně zapomněl, co potřebuju. Jsem blbej, ty vogo. Ale třeba to nevadí. Tak počkejte, tak zkusím letět prostě někam. Třeba dejme tomu hazards hard a je. Počkej. Tenká atmosféra... Windswept? Tak to teda bohužel nevím, co znamená, jestli je tam větrno, anebo naopak jako bezvětří, tyjo. A tak zkusíme tady hematit a litium, co? Hazards medium, to zní jako něco, co by se mohli zvládnout. Tau. Hematit found in caves a litium found in mountains. Metan, hydrogen. Tin atmosféry, forested, kráteret. Dobře, takže nějaké lesy, krátery asi zřejmě. Slunce i vítr vysoké, to se mi hodí, když mám tu větrnou elektrárničku. Takže dáme tam, letíme. Aha, stačí kliknout a už tam letíme, to je boží. No tak to je boží. To je hustý. Takže hele, já zkusím dát Nature Location, Landing Site, tak jdeme na Landing Siteu přírodního typu, to znamená prostě náhodně nějaká placka, na který se dá přistát. Oh. Fuel 50%, no teda pane, no. Je, to je boží. Tak, musel jsem si udělat prostě foto, protože tady bočo. Oh, pozor. Fractal Rose Harvest, jo. Growable. Backpack full. Aha. Takže, já se tady někde asi rozložím základnu. Mailment. Unpack. Dobrý prostě. Solid Fuel Thruster, to máme na cestu. Dáme tady hned jedno QT RTG. Hop. Tak, musím trošku pootočit, aby ježiš, to je krása, tyjo.
Hele, já mám natočeno ale poměrně dost, takže já to možná nechám na příště. Takže my jsme tady udělali takovýhle úplný základ. Chátelé, 0,5 jednotek za sekundu. To je zajímavý docela, to je docela zajímavý. Asi se bude ten kyslík doplňovat pomaleji, nebo co? No, hele, uvidíme. Každopádně, vypadá to hustě prostě. Už se úplně obrovsky těším, až to tady bude prozkoumávat. Ale pro dnešek, přátelé, kamarádi, se loučím. Jestli se vám video líbilo, tak samozřejmě ocením like a budu ještě rád, když si dáte i odběr. No a u příštího videa, ať už bude úplně z čehokoliv, se budu samozřejmě jako vždycky těšit. Čau!